bohužel ta první myšlenka je, že jsme to v finále prohráli, takže to není úplně šťastná vzpomínka, ale na druhou stranu v finále si myslím, že dvakrát po sobě, to bylo myslím druhé finále po sobě, že to je docela úspěch. Jenom mě mrzí, že jsme ani jedno z těch finálových sérií nedokázali dotáhnout do konce. Je pravda, no, že jsme nebyli favorit, což si myslím, že jsme do toho šli, takže nemáme co ztratit, ale bohužel ta série dopadla jednoznačně v náš neprospěch, takže to takové smíšené pocity, no, když se na to vzpomíná. Nejdůležitějších gólů jako v kariéře, co jsem dal, byla vlastně plná hala, výborná atmosféra. Vyrovnali jsme těsně před koncem a potom v prodloužení dát takový gól, kdy vlastně ukončíte zápas ve finále. Takhle takovým způsobem vítězným a posunuli jsme tím tu sérii ještě dál, že jsme pořád živili tu nadějné vítězství, že bychom to mohli otočit tu sérii, takže to byly pocity jenom krásné a rád na to vzpomínám. A to dostal potom Kaňka na pravé křídlo a střel to po bráně, trefil to parádně do betonu, že se mi to odrazilo přímo na hokejku. Já už jsem to pak jen vlastně doklepával, byl tam jenom beton volma, takže jsem se to snažil zvednout, co se mi naštěstí povedlo a jsme se jenom radovat. Takže jsme vlastně to snížili na 1-3, takže jsme pořád věřili, že to nějak otočíme, že fanoušci byli neskuteční, nás hnali dopředu. Atmosféra byla fakt výborná. Tak to ve finálových sérií bývá, takže jsme slavili, byli jsme šťastní, jsme ten zápas vyhráli, ale pořád jsme věděli, že to nebude nic lehkého tu sérii otočit a pak jsme použili další zápas na prohrání.